Čau lidi, tady Yonderis. V dnešním videu si ukážeme nový update v Driving Empire. Jako první, tady nic na spawnu není zajímavého, ani tady to není restartovaný, ale tady už to je. Vidíme tady Alfa Romeo, nějaký teda velký, a tohle je za kolekci. Tady ty Lamba každopádně ještě jsou. To italský už se nedá sehnat. Nebo dá? Nedá. Takže to Lambo se asi za chvíli vymaže. Takže zítra už to tady nebude. Je to třeba ani ne hoďku. Možná ani 20 minut po updateu není tohle video. A tady máme nový auto Alfa Romeo 2010 8C Spider. A když se podíváme, stojí 750 000 a je jenom omezené na 13 dní, omlouvám se, 21 hodin, 42 minut a stojí 500 robuxů, což já bych si ani nekoupil, kdybych na to měl. Furt je tady tohleto Huracan STčko, ale už to koupit prostě nejde. A když se teda podíváme tady do shopu, tak tady v kolekci máme Alfa Romeo. Jako první tady máme 2024 Alfa Romeo Junior. Jo, dost pěkný auto. Jako druhý tady máme 2018 Alfa Romeo 4C. Vypadá nějak takhle. Je to fakt jako zajímavé. Dál tady v kolekci máme klasický Alfa Romeo 2022 Giulia Quadrifoglio. Nevím, jestli to vyslovuju správně, ale je to taková ta klasika. Tahle kolekce je asi jedna z nejlepších, co zatím je. A potom je tady za tíhle 320 000 2021 Alfa Romeo Giulia GTA M. Je to asi nějaká upravená verze toho, předpokládám, protože to má i spoiler. A za to stojí to 1200 robuxů, což když tady odejdeme v shopu, omlouvám se, neumím mluvit moc na kameru, ještě to musím dopilovat. Ale děkuju za 21 odběratel. A v shopu tady máme Sportivo Collection Pack, kde jsou všechny ty auta, mají to hezky udělaný Wolfpack, jako tleskám. A dál tady máme jako poslední, jak jsem říkal, asi se to nejvíc vyplatí, protože je tady 1968 Alfa Romeo Tipo 33 Stardale. Podle mě tohle auto se podle mě změní ta cena, protože vemte si, že ve většina prostě kolekcí, já nevím, teďkom příklad, třeba Porsche, tak tady máte auto za 1 700 000, a tady prostě máte auto za 700 000. Takže ono se to jakoby nevyplatí, ale tady ta se vyplatí třeba mega. A já si teď sice takový leak, co vám tady řeknu, protože od dneška tuhle hru začnu daily natáčet, když bude teda čas. Tak tady daily tady šetřím a budu si tady šetřit na 2006 Ford GT za 550 000. Tahle kolekce je taky dost dobrá za mě, ale není dobrá jako tamta. Dneska jsem si koupil tohle Mustanga. A tady za to dostanu potom 2017 Ford GT. Je to dost pěkný a rozhodně do videí používat budu. Jo, a teď už víte, jaký auta jsou teda nový. Děkuju za sledování, dejte like, odběr a čau.